jsem slyšel takové hezky, když je ráno, tak se jako probudějí svatebčané po svatební noci v Káně Galilejské. Ten jeden takhle si drží hlavu a říká, je mi bolí hlava, já jsem se včera zrichtoval a žízeň mám. Dojděte někdo pro vodu. Ježíši, seď, ty nikam nechoď. Jo, to už nemůžu, přesně. No. Snad taky podobně. A říká, ten je dobrý. Říká Petr Ježíšovi, hleď, pojď se mnou na večeři. A on říká, s tebou nikde nejdu. A posled jsem byl z toho 3 dny mrtvý. Katolický vtip. To je dobré. Taký velikonoč. Ne, když si říkáme po ránu katolický. Jo, říkej to ještě katolický vtip. To je dobrý. To bychom. Já jsem, teďka... Pak jsou některý, který bych po ránu neříkal to. Ale slyšel jsem je všechny od duchovních otců. Tak jeden. No, jeden, když si řekneme, že je večer. Jo, je večer. Tak si povídají dva faráři, ten říká, jak si představ. Chudej farář, chudá vesnice. Oni dobře vědějí, že ty farníky neobědují, jak než na tom kole. Oni mi to kolo ukradli. Ten říká, no, ty to znáš, Láďo. No, zná všechny teď. Tak. Říká, no tak to byla slabá chvilka, tak s ním nějak promluv, víš co, připrav si hezký kázání. Říkají desatero. A jak řekneš, nepokradeš, tak se rozhlídni, kdo z červená. Tak jde to ukrát, protože máš špatný svědomí, tak za ním jdi potom, rozeberte to, uvidíš, že ti to kolo vrátí a smíříte se. Potkaj se za týden, on si vede kolo. Já jsem ti dobře poradil. Říkám, v zásadě jsi mě poradil dobře. No, tak jako připravil jsem si kázání, jedno oko nezůstalo suchý. Pak říkám desatero, říkám, nepokradeš, rozhlídnu se, nic. Tak jsem to musel dokončit. Že? A jak jsem řekl, nesesmilníš, tak jsem si vzpomněl, že jsem to kolo zapomněl. je večer. Já řeknu jeden vtip, ale já ho řeknu prostě v mírné formě, ale bohužel jako v té mírné formě to nevyzní, ale ten vtip, když si vlastně jako člověk představí, který jako zná tu situaci, tak si to jako představí jako v té... Jo. Takže přijde Maradona do nebe, jo. A přijde jako ke svatému Petrovi a svatý Petr říká, no tak co, Maradona. No jako co, že Maradona? No jsem Maradona. No co jako, že jsi Maradona? Slavný fotbalista. Jo, ty jsi fotbalista, no to běž do pekla, fotbalisty mi neberem, to fotbalisti do pekla, co je? No do pekla ti říkám, běž do pekla prostě. A teď tam vidí, jak tam jako za toho nebeskou vránu prostě tam hrají fotbal, takový jako v modrobílých dresech. A ten Maradona říká, a to je tam co? A teď je ta věc. To je Baník, vole. Jo. Ale oni neříkají Baník, vole. Oni neříkají Baník, vole. Ale mě to tak, láká to říct. Tak já musím přidat, jak přišel do nebe Václav Klaus. To neznáš? Ne. Že do nebe Václav Klaus a svatý Petr řekne, tak pojďte, půjdeme za Pánem Bohem, on vám sečte ty hříchy. Určí vám tady vaše místo. Teď prostě ho tam odvede a ten rozhovor strašně dlouho, 2x, 3x, 4x, 5x než běžně, jak už je z toho svatý Petr skoro nervózní a jde ke dveřím a poslouchá, slyší Pána Boha, jak říká Klausovi, no dobře, tak co tady budete dělat vy, jsme si teď nějak vysvětlili, ale co tady potom budu dělat já? Ježiš, to je dobrý, no. Tak, a tohle je náš YouTube kanál, naší noční směny, která běží na MOL TV, to znamená www.malol.tv, každou druhou středu 12 hodin živě, od 7 od večera do 7 do rána. A tady na našem YouTube můžete vidět úryvky, bonusy, takže odebírejte, všechno uvidíte.